Srimad Bhagavatam, Canto 7, text 5, Canto 7, chapter 5, text 51, translation. After hearing these instructions of Shanda and Damarka, the sons of his spiritual master, Hiranyakashipu agreed and requested them to instruct Prahlad in that system of occupational duty which is followed by royal householder families. Překlad. Když Hiranyakashipu vyslechl tyto pokyny Šandy a Amarky, synů svého duchovního učitele, souhlasil a požádal je, aby Prahládovi vyložili systém předepsaných povinností, kterým se řídí královské rodiny. Purport. Hiranyakashipu wanted Prahlad Maharaj to be trained as a diplomatic king in ruling the kingdom, the country or the world, but not to be advised about renunciation or the renounced order of life. Význam. Hiranyakashipu si přál, aby byl Prahlad Maharaj vychován jako král a naučil se vládnout království, zemi či světu. Nechtěl, aby slyšel pokyny o odříkání či čtvrtém životním stavu. The word dharma here does not refer to some religious faith. Slovo dharma zde neoznačuje nějakou náboženskou víru. As clearly stated, dharmo hyasyo padeshtavyo rakyam yo griha medinam. Je jasně řečeno dharmohi až to padeshtavyo rakyam yo griha medinam. There are two kinds of royal families, one whose members are simply attached to household life, and the other consisting of rajarshis, kings, who govern with ruling power, but are as good as great saints. Známe dva druhy královských rodů. První druh tvoří ti, kdo jsou poutáni k rodinnému životu, a druhý rajaršiové, králové, kteří mají v rukou moc, ale zároveň jsou na úrovni velkých svědců. Prahlad Maharaj wanted to become a Rajarshi, whereas Hiranyakashipu wanted him to become a king attached to sense enjoyment, Griha Medinam. Prahlad Maharaj se chtěl stát Rajaršim, zatímco Hiranyakashipu si přál, aby se stal králem poutaným ke smyslovému požitku, Griha Medinam. Therefore, in the Aryan system there is Varnashram Dharma, by which everyone should be educated according to his position in society's division of Varna, Brahmana, Kshatriya, Vaishya and Shudra, and Ashrama, Brahmacharya, Grihastha, Vanaprastha and Sannyas. Áriové následují systém Varnášrama dharmy, podle kterého má být každý vychováván v souladu se svým postavením ve společnosti, rozdělené na varny, Brahmana, Kshatriya, Vaishya a Shudra a Ashrami, Brahmacharya, Grihastha, Vanaprastha a Sannyas. A devotee purified by devotional service is always in the transcendental position above the mundane qualities. Oddaný, očištěný oddanou službou je stále v transcendentálním postavení, nad úrovní světských kvalit. Thus the difference between Prahlad Maharaj and Hiranyakashipu was that Hiranyakashipu wanted to keep Prahlad in mundane attachment, whereas Prahlad was above the modes of material nature. Rozdíl mezi Prahladem Maharajem a Hiranyakashipuem tedy spočíval v tom, že Hiranyakashipu chtěl chlapce udržovat ve světských poutech, zatímco Prahlad se nacházel nad kvalitami hmotné přírody. As long as one is under the control of material nature, his occupational duty is different from that of a person not under such control. Předepsané povinnosti osoby, kterou ovládá hmotná příroda, se liší od povinností toho, kdo je mimo její vliv. One's real dharma or occupational duty is described in Srimad Bhagavatam dharmam tu sakshat bhagavat pranitam. Naši skutečnou dharmu, předepsanou povinnost, popisuje Srimad Bhagavatam, dharmam tu sakshat bhagavat pranitam. As described to his order carriers by Dharmaraj or Yamaraj, a living being is a spiritual identity, and therefore his occupational duty is also spiritual.
Dharmaráč neboli Yamaráč vyložil svým sluhům, že každá živá bytost je duchovním jedincem a její předepsaná povinnost je proto také duchovní. The real Dharma is that which is advised in Bhagavad Gita, Sarva Dharmam Parityaja Mamekam Sharanam Raja. Skutečnou dharmou je to, co doporučuje Bhagavad Gita, Sarva Dharmam Parityaja Mamekam Sharanam Raja. One must give up one's material occupational duties just as one must give up his material body. Svých hmotných předepsaných povinností se musíme zříci, tak jako se musíme zříci hmotného těla. Whatever one's occupational duty, even according to the Varnashram system, one must give it up and engage in one's spiritual function. Bez ohledu na to, jaké jsou naše předepsané povinnosti, byť i podle systému Varnashramy, je třeba se jich zříci a věnovat se svému duchovnímu zaměstnání. One's real dharma or occupational duty is explained by Sri Chaitanya Mahaprabhu. Naši skutečnou dharmu, předepsanou povinnost vysvětlil Sri Chaitanya Mahaprabhu. Jivera Svarupahaya Krishnara Nitya Dasa. Every living being is an eternal servant of Krishna. Jivera Svarupahoj Nitya Krishna Das. Každá živá bytost je věčným služebníkem Krishny. No, it's not like this. It's Jivara Svarupahaya Krishnara Nitya Das. Not Nityara Krishna Das. That is one's real occupational duty. To je naše skutečné zaměstnání. Tateti Guru Putroktam Anu Yayedam Abravit Dharmo Hyasyo Padeshtavyo Ragyam Yo Griha Vedinam. After hearing these instructions of Shanda and Amarka, the sons of his spiritual master, Hiranyakashipu agreed and requested them to instruct Prahlad in that system of occupational duty which is followed by royal householder families. Když Hiranyakashipu vyslechl tyto pokyny Šandy a Amarky, synů svého duchovního učitele, souhlasil a požádali, aby Prahladovi vyložili systém předepsaných povinností, kterým se řídí královské rodiny. So what Shanda and Amarka did after this, they started teaching Prahlad. Takže co udělali Šanda a Amarka po tomhle, začali Prahlada učit. I think this all is falling lower. Can you tighten it up a little bit? Utáhnout to. If possible, a little bit. Because it's always falling. I put it up and it goes down. Aha, I think now it's okay. Then Prahlad humbly just listened. No, Prahlad prostě jenom pokorně poslouchal. So this is the ability of a devotee to be in any environment and not be affected. Takže to je schopnost oddaného, že může být v jakémkoliv prostředí a není s tím ovlivněn. Of course, when we are not very strong in Krishna consciousness, then we are afraid of association with materialistic people. Samozřejmě, když nejsme moc upevněni ve vědomí Krishny, tak se obáváme společnosti materialistů. And this is justified. This is a justified fear. Tohle je oprávněný strach. But when you are stronger, then you actually go amongst such people and you influence them. Ale když jste silnější, tak vy můžete jít mezi takovéto lidi a vlastně vy ovlivníte je. And this is exactly what happened with Prahlad Maharaj here. A to je přesně to, co se tady děje s Prahladem Maharajem. He listened to his teachers, but when there was, I think, the break between classes, že on poslouchal ty své učitele, ale když byla potom ve vyučování přestávka, then he would preach to his demoniac classmates. tak on potom o přestávce kázal svým démonským spolužákům. So maybe before you joined, you also try to preach to your friends. Možná předtím, než jste se přidali do hnutí, jak jste se pokoušeli kázat vašim přátelům And to your family. a vaší rodině. How many of you did that? Kdo z vás to dělal?
And maybe you were over fanatical and fried them out. Možná jste byli přitom trochu fanatičtí a jak se říká, jste spálili. Then you needed between 10 and 20 years to rebuild the relationship. Tak potřebujete něco mezi 10 a 20 lety, abyste znovu obnovili ty vztahy. So you preach something that you yourself didn't believe 100%. Kázali jste něco, čemu jste sami na 100% nevěřili. But Prahlad, he was fully convinced of what he was preaching. Ale Prahlad, on byl naprosto přesvědčený o tom, co káže. And now I think in this purport is described difference between material education and spiritual education. Já myslím, že v tomto výkladu se popisuje rozdíl mezi materiálním a duchovním vzděláváním. A material education as teaching us about material duties. Materiální vzdělávání nás učí o hmotných povinnostech. And spiritual education is teaching us about our spiritual duties. A duchovní vzdělávání nás učí o duchovních povinnostech. So people say I have to do my duty. Lidé říkají, já musím dělat své povinnosti. But they don't distinguish between material duty and the spiritual duty. Ale oni nerozlišují mezi hmotnou a duchovní povinností. Now, if you just read this purport, you can actually come to a wrong conclusion. Když budete číst tento význam, tak můžete ve skutečnosti dojít ke špatnému závěru. Listen to this sentence. Poslouchejte tuhle větu. Whatever one's occupational duty, even according to the Varnashram system, one must give it up and engage in one's spiritual function. Jakékoliv jsou povinnosti člověka, dokonce i když je to podle systému Varnashramy, tak se toho musí zdát a zaměstnat se v těch duchovních povinnostech. So this is a perfect sentence to misuse. Tak to je dokonalá věta, která se dá zneužít. Let's say you are married and you have a job. Řekneme, že jste ženatý a máte práci. So you understand this is my material duty. Chápete, že tohle jsou moje hmotné povinnosti. Ashram is a material thing. Ashram je hmotná věc. So I can leave my wife and child Yeah. and I can leave my job. Já můžu opustit manželku a dítě a opustit práci And become spiritual. a být duchovní. Give up responsibilities. Zdát se zodpovědnosti. But if we read other parts of Srila Prabhupada's teachings, we see that he doesn't encourage that. Když čtete jiné části Prabhupádova učení, tak uvidíte, že on tohle nepodporuje. So it's important not to read only one purport. Takže je důležité, aby jsme nečetli jenom jeden výklad. So in our reading the scriptures, it's highly important not to twist the meaning. Takže když čteme písma, tak je vysoce velmi důležité, aby jsme nepřekrucovali význam. That suits our own intentions or desires. Aby ten význam se hodil pro naše záměry nebo touhy. Do you know what it means Ardha Kukuti Nyaya? Víte, co to je Ardha Kukuti Nyaya? Logic of the half hand. Yes. To je logika... Headless can. To je logika slepice bez hlavy. Maybe sometimes it's said half hen, but it's also said headless hen. Slepice bez hlavy. How you say chicken? Slepice? Nebo kuře, small Oh, this is small chicken. chicken, yeah. Well, I think this is more for the mother chicken. Yeah, slepice. Okay. And small? How do you... Kuře. Kusha? Kuře. Kusha? Okay. So, people have a tendency to take some part of the scriptures and neglect the other. Takže lidi mají tendenci brát nějakou část písem a zanedbávat jinou část. So this is like thinking that the head of a chicken is eating and should cut it and the back of the chicken is giving eggs, I should keep it. Tak to je, jako když si někdo myslí, že tady ta hlava, ty slepice, tady zobe jídlo, ujídá nám, tak my odsekneme a necháme si jenom tu zadní část, která nám dává vajíčka. We all like quotes. My všichni máme rádi citáty. And especially we like quotes that we like. Zvláště máme rádi citáty, které se nám líbí.
And we like quotes that support our point of view. A my máme rádi citáty, které podporují náš úhel pohledu. Prabhupada said, Prabhupáda řekl, and some other devotee says, but Prabhupada also said this. a jiný oddaný řekne, no ale Prabhupáda taky řekl tohle. So therefore, it's important to look at all the quotes and get the whole picture. Proto je důležité podívat se na všechny ty citáty a získat ten celý obraz. And this is why Vanipedia tries to collect all the quotes so you can get a broad picture. Proto ta Vanipedie se pokouší sebrat všechny ty citáty, abyste mohli získat tu širokou vizi. How many of you know how to use Vanipedia? Kdo z vás ví, jak používat Vanipedii? Okay. Vanipedia is online encyclopedia of Srila Prabhupada's teachings. Vanipedie je online encyklopedie Prabhupádova učení. And we have only about 500 videos translated into Czech. Máme jenom 500 videí, které byly přeloženy do češtiny. And there is 1080. A je jich 1800. And I know all of you are busy. Já vím, že všichni jste zaměstnáni. You have no time to breathe. Nemáte čas ani dýchat. But if you know anyone who lives outside Ale kdybyste znali někoho, kdo žije třeba venku and will benefit for being engaged in this service, a bude rád se zaměstnat v této službě, please send them to me. tak prosím, pošlete takového člověka za mnou. Alalanat Prabhu has my email. Alanat Das má můj e-mail And then I will connect them with Vishnumurti Prabhu, a já vás potom spojím s Vishnumurtim, who can engage them to translate parts of Prabhupada's lectures for subtitles. A tak ty osoby může zaměstnat v překládání části lekcí s titulky, So the Czech people can listen to Srila Prabhupada and read the translation of his words. aby český lidi mohli poslouchat Prabhupádovy lekce a číst jeho slova. These 1000 videos cover all the important essential points of our philosophy. Ty tisíce videí vlastně pokrývají všechny důležité body naší filozofie. And devotees work on this. About 500 devotees worked on this for the last 10 years. Asi 500 oddaných na tom pracovalo posledních 10 let. So we can take advantage of this and promote it. Takže toho můžeme využít a propagovat to dál. There is a YouTube channel called Vani Media. Taky na YouTube je kanál, který se nazývá Vani Media. And there you can also find Czech videos with the Czech subtitles. Tam jsou taky videa s českými titulky. And you can share it with people, with the congregation, with guests. Můžete to taky sdílet s kongregací, s hosty. It can make a huge difference in their lives. Může to v jejich životě udělat velký rozdíl. So Vanipedia creates a platform for Srila Prabhupada to preach on the internet, even today. Takže Vanipedia se vytváří platformu, z které může Srila Prabhupada na internetu kázat v dnešní době. Also, your Prahlad Nishinga Prabhu is doing a great job with database. Taky váš Prahlad Nishinga Prabhu dělá velkou službu s Veda bází. He created a new database where he is putting now everything, not only books. Vytvořil nové stránky Veda báze, kde dává všechno, ne jenom knížky. And you can read also English and Czech. Můžete tam zároveň číst v češtině a angličtině. If you click on advanced options, I think, Tam je nějaká záložka pokročilé funkce, or advanced view, pokročilý pohled, then you can read English and Czech. tak tam můžete zároveň číst česky a anglicky. So we have these resources, we have a database software, Takže máme tyhle zdroje, máme ten software na báze. so that we can not fall into a trap of Ardha Kukutinyaya. Aby jsme nespadli do té pasti Ardha Kukutinyaya, or the logic of a headless hen. neboli té logiky slepice bez hlavy. But look at all the quotes and then come to a conclusion honestly. Takže můžeme vidět všechny ty citáty a přijít k přímnému závěru.
Once one devotee from South America asked me, should we eat chocolate? Jednou se mě jeden udaný z Jižní Ameriky zeptal, měli bychom jíst čokoládu? And then I said, I'm not the one to say, A já říkám, no, já nejsem ten, kdo to může odpovědět, but let's look at the database. ale koukneme se do databáze. And then we found two quotes where Srila Prabhupada explains. A našli jsme 2 citáty, když to Prabhupada vysvětluje. Now this is a controversial issue in ISKCON. To je kontroverzní otázka v ISKCONu. I don't want to get into it. Nechci do toho moc zabíhat. But you see, when you think about any problem or you think about any goal, Když mi přemýšlíte o jakémkoliv problému nebo nějakém cíli, the first question is always, první otázka by měla vždycky být, what Srila Prabhupada said about it? co o tom řekl Srila Prabhupada? What are his instructions? Jaké jsou jeho pokyny? What are the instructions of acharyas? Jaké jsou pokyny ačárů? And then we look at this, and then we can come to an honest conclusion. Tak pak se na to díváme a pak můžeme dojít k upřímnému závěru. How to apply it today. Jak to aplikovat v dnešní době? But it's good to have available this knowledge and get a complete picture. Ale je dobré mít k dispozici to poznání a získat ten úplný obraz. You know that there is a principle and there is a detail. Víme, že jsou principy a jsou detaily. And details refer to applying to a certain situation. A detaily to znamená, jak se to aplikuje v určité situaci. The principle A ten princip, jak se aplikuje, given in the Shastra. který je daný v šástce. So it requires intelligence and sincerity to do that. Takže to, aby jsme to mohli posoudit, vyžaduje inteligenci a upřímnost. And our tendency is to speculate. A naše tendence je spekulovat. Well, you know, it's okay. Víš, no, to je OK. It's Kali Yuga. To je přece Kali Yuga. So this is called excuses. Tak to se říká výmluvy. If you want to find excuses, you can always find them. Když chcete nacházet výmluvy, vždycky si je najdete. And you can support your excuses with the scriptures. A můžete si podpořit vaše výmluvy z písmy. But if you are honest, you will not look for excuses. Ale když jste upřímní, nebudete hledat výmluvy. You will look for sound principles. Budete hledat pevné principy. Sound? Pevné. Solid? Solid principles? Yeah, okay. Pen? Pevné. Pen, and then you want to act based on those principles. A pak budete chtít jednat na základě těchto principů. So Prahlad Maharaj is giving to his friends the foundational knowledge. Takže Prahlad Maharaj dá svým přátelům to základní poznání. If your life and your thinking is based on sound principles, you will never be confused. Když váš život a vaše myšlení je založeno na pevných principech, nikdy nebudete zmatení. You will always know what is right. Budete vždycky vidět, co je správné. So therefore, when devotees are confused, I always ask them, who are you? Proto když oddaní jsou zmatení, tak já se jich vždycky ptám, kdo jsi? What is your identity? Jaká je tvoje identita? What is your purpose? Jaký je tvůj cíl? What is your mission? Jaká je tvoje mise? This can be a foundation for making decisions. A tohle může být potom základ pro dělání rozhodnutí. This can be a foundation for clear thinking. Tohle může být základ pro jasné myšlení. We all get confused from time to time. My jsme všichni čas od času zmatení. What shall I do? Co mám dělat? Shall I fall down and become a demon or take sannyas? Mám poklesnout, stát se démonem, nebo mám vzít sannyas? Sometimes there is such extreme thinking. Někdy máme takové extrémní myšlení. Shall I go to India, to Mayapur, Mám odjet do Indie, do Mayapuru. on 26 months of Bhakti Shastri, A tam budu studovat 26 měsíců Bhakti Shastri. so that I become very learned in Shastra, Abych byl velmi učený v šástře. and then come back to Europe as an avatar A pak se vrátím zpátky do Evropy a bude ze mě avatar. to save Czech Republic. Zachráním Českou republiku. I was complaining to the Vaishnava Institute of Higher Education Já jsem si stěžoval Vaishnava
institutu pro vyšší vzdělávání. People become learned and the result is that they just become more proud. Že lidi se jako studují a výsledek je, že potom jsou jenom více pyšní. After learning so much Shastri content, they still remain cheaters. Když se naučí tolik šáster, pořád zůstanou podvodníky. And Prabhupada said that Vedas is meant for the development of character. Prabhupada řekl, že Védy jsou k tomu, aby rozvíjeli charakter. So after your daily reading, has your character changed a little bit? Takže když jste ten určitý den četli, tak se zeptejte, změnil se váš charakter? Or you have become proud that you know a little more? A nebo jste se stali pyšnějšími, že víte zase o něco víc? Have you become more compassionate, more tolerant, Stali jste se více soucitnými, snášenlivějšími, more spiritually intelligent? více duchovně inteligentní? Or this is not happening? A nebo se to neděje? So there is in the Shastra there is this principles or natural laws or God's laws described. Že šástry popisují tyhle principy nebo přírodní zákony nebo zákony Boha. And you as a devotee are following God's laws. A vy jako oddaní následujete zákony Boha. But after some time it becomes mechanical. Ale po čase se to stane mechanicky. It becomes a routine. Stane se z toho rutina. And if you don't read regularly, you forget why are you here. A když pravidelně nečtete, tak zapomenete, proč jste vlastně tady. And then you leave. A pak odejdete. Or you go to a place maybe where they treat you better. Nebo půjdete na místo, kde s vámi budou lépe zacházet. Because maybe someone mistreated you here. Protože třeba někdo se k vám tady nezachoval dobře. Or anywhere. Nebo kdekoliv. In our movement. V našem hnutí. So, but when you are grounded in sound principles, Ale když jste zakotveni v pevných principech, which are described in the scriptures, které jsou popsány v písmech, then you never leave. tak nikdy neodejdete. Everything may fall apart. Všechno se může rozpadnout. Even if there is a nuclear war, I kdyby byla atomová válka, you don't leave. tak neodejdete. Nobody can kill your soul. Nikdo nemůže zabít vaši duši. And even if everybody leaves, you stay and you chant Hare Krishna and preach. A i kdyby všichni odešli, tak vy zůstanete a budete zpět Hare Krishna a kázat. Because your consciousness is grounded in solid principles. Protože vaše vědomí je zakotvené v těch pevných principech. One example in the 11th canto is Avanti Brahmana. Jeden příklad z 11. zpěvu je Avanti Brahmana. He was born in a Brahminical family, but he got into business and making money. Byl z brahmanské rodiny, ale začal dělat biznis a vydělávat peníze. And he became greedy, Stal se chamtivým. developed many bad qualities, A rozvinul mnoho špatných vlastností. became stingy. A byl lakomý. Lakomi, yes. No, not Lakomi. Lakomi is greedy. Stingy means stingy. Narviti Prabhu. Škrt. Same, in Czech we have same word. Škrt. But that's lakomi in Czech. Okay, sorry. Lakomi, in Serbian, Lakomi means greedy. Okay, sorry. Sometimes it's switched. And then family members started to hate him. A jeho členové jeho rodiny ho začali nenávidět. Not only he didn't give them money, but he also didn't use it for himself. Nejenže těm členům rodiny nedával peníze, ale on ty peníze ani nepoužíval pro sebe. And they rejected him. A oni ho zavrhli. And at one point he felt a strong sense of renunciation. A v jednu chvíli začal cítit silný pocit odříkání. He felt detached from his family. Cítil se odpoután od své rodiny. And he experienced forced renunciation by losing all his wealth. Zažil vlastně nucené odříkání tím, že ztratil veškeré bohatství. So government took part of his wealth, thieves took part of his wealth,
Some family members took part of his wealth. Takže jeho bohatství si rozebrali zloději, rodina, taky stát něco vzal. Family rejected him emotionally. Jeho rodina ho emocionálně zavrhla. And he developed a sense of renunciation. A on získal to cítění pro odříkání. So this difficult situation in his life forced him to think deeply, which he usually didn't do. Tak tahle těžká situace ho přinutila hluboce přemýšlet, což předtím většinou nedělal. And he started to think about his spiritual life. A začal přemýšlet o svém duchovním životě. And he started to practice seriously. A začal ho taky praktikovat vážně. But people didn't believe him. Ale lidé mu nevěřili. They said, you are begging from door to door just because you lost all your money. Řekli, ty jenom tady žebráš ode dveří ke dveřím, protože jsi přišel o všechny peníze. And some of them were torturing him, A někteří lidé ho mučili, beating him, mlátili ho, urinating on his food. močili do jeho jídla. Some would tie him up. Někteří ho svázali, Some would beat him up. někteří ho zbili. But the worst of all, they would insult him severely. Ale co bylo nejhorší, že ho těžce uráželi. He is a cheater. Je to podvodník. But he didn't care. Ale jeho to vůbec nezajímalo. He developed such determination that nothing could stop him anymore to go forward in his spiritual life. On měl takové odhodlání, že už ho nic nedokázalo v duchovním životě zastavit. So this is a sound principle. Tak tohle je ten pevný princip. Unbreakable determination. Nezlomné odhodlání. And in the Bhagavad Gita, the determination in the mode of goodness is described. Bhagavad Gita popisuje odhodlání v kvalitě dobra. It's unbreakable. A je tam řečeno, že je nezlomné. So do you have unbreakable determination? Máte vy nezlomné odhodlání? Is there anything that can shake you? Je tady něco, co vás může otřást? Is there anything that can make you doubt? Je tady něco, co může způsobit vám pochyby? Is there anything that can make you leave ISKCON? Je tady něco, co vás může přimět opustit ISKCON? Or you feel that you are ISKCON? A nebo cítíte, že vy jste ISKCON? And you are responsible to stay and make it work. A vy jste zodpovědní za to zůstat a udělat, aby to fungovalo. So Avanti Brahmana wasn't member of ISKCON. Avanti Brahmana nebyl členem ISKCONu. And he wasn't a member of Gaudiya Math Ani nebyl členem Gaudiya Matu or Chaitanya Math. nebo Chaitanya Matu. But he was a real Hare Krishna. Ale on byl skutečný Hare Krishna. He was so determined that nothing could stop him. Byl tak odhodlaný, že ho nic nemohl zastavit. And then he recited one verse that even Lord Chaitanya was quoting. A on recitoval jeden verš, který citoval taky pán Chaitanya. I'm going to cross the ocean of material existence by determined devotional service. Já překonám oceán materiální existence rozhodnou odanou službou. This is what acharyas have done. Tohle dělali áčaryové. So he was determined to follow in the footsteps of the acharyas. On byl odhodlaný následovat ve stopách áčaryů. This is what we should do. A to bychom měli dělat. To be determined to follow in the footsteps of Srila Prabhupada and his bona fide followers. Být odhodlaní následovat ve stopách Šri Prabhupády a jeho bona fide následovníků. Even if they start a nuclear war. I kdyby začali atomovou válku. So thank you very much for listening Tak děkuji vám moc krát za poslouchání, and for letting me preach here. že jste mě tady nechali kázat. Do you have any questions? Máte nějaké otázky? A few minutes. Pár minut. Yes, the people often quote this, what you read, that they have so many material activities that they don't have a time for spiritual occupation. And how can I explain to them that it's also important? Takže otázka je, lidi často argumentují, že mají tolik povinností, že nemají čas na nějaký duchovní život, tak si můžeme na to odpovědět.
you can encourage them. So you have to patiently cough until it stops, then you can speak. Musíte trpělivě kašlat, až to přestane a pak můžete mluvit. And say thank you. A říct děkuju. So you can encourage them to spiritualize their present activities. Tak můžete ty lidi povzbudit, aby zduchovnili svoje současné činnosti. And in this way invest in their next life. A tím způsobem vlastně investují do dalšího života. Not only think about this life. Aby nemysleli jenom na tenhle život. People think only about success in this life. Lidi si přemýšlí jenom o úspěchu v tomto životě. From here to here. I usually do like this with my hands. I say, you are thinking from here to here. What about there? Já vždycky takhle dělám takový gesto s rukama, ukazuju odsud pocud, ale co tamhle, co bude dál? Or what about before? Where did you come from? Nebo co bylo předtím, odkud jste přišli předtím? So what can help them a lot is transcendental knowledge. Tak co lidem může hodně pomoct, je transcendentální poznání. Yesterday I spent an hour with Jai Gurudev Prabhu. Včera jsem strávil hodinku s Jai Gurudevem Prabhu. And I had a general plan to give a class yesterday. Včera jsem měl plán, že budu dát přednášku. So I wanted to speak based on the 6th verse of Light of the Bhagavad book. Chtěl jsem tam mluvit o 6. verši knihy Světlo Bhagavaty. But then because of him I changed it. Ale kvůli němu jsem to pak změnil. And I spoke about the 5th verse. A mluvil jsem místo toho o 5. verši. Which speaks about glowworms. Který mluví o světuškách. Yes. So many teachers are there to teach us how to be happy. Je tady tolik různých učitelů, kteří nám říkají, jak můžeme být šťastní. And they are compared to glowworms. A oni jsou přirovnáni ke světuškám. And we have Srila Prabhupada. A my máme Šrilu Prabhupádu, who has given us the Bhagavatam. který nám dal Bhagavatam. So I spoke about, the title was Choose Your Guide. Takže název lekce byl Vyberte si svého průvodce. There were so many young people there. Bylo tam spousta mladých lidí. And I hope that they were inspired to think about whom they can trust and whom they can accept as their guide. Tak já doufám, že jim to pomůže v tom, aby mohli přemýšlet o tom, komu můžou důvěřovat a koho si mají vybrat za svého průvodce. So they can continue what they're doing and take maybe your guidance or somebody else's guidance and spiritualize everything. Takže oni můžou pokračovat v tom, co dělají a vzít nějaké vedení od vás, nějaké duchovní vedení a zduchovnit svůj život. Self-interest is the highest motivator. Vlastní zájem je to nejvyšší motivační faktor. So you can tell them, well, you can invest in your future by spiritual activities. Můžete jim tedy říct, můžete investovat do vaší budoucnosti, když začnete dělat duchovní činnosti. Your material duties are increasing your bank account, your material bank account. Vaše materiální povinnosti zvyšují váš materiální účet. But I would like you to have a spiritual bank account. Ale já bych chtěl, abyste měli taky duchovní účet. So then you have 2 bank accounts. Pak budete mít už 2 účty. So then they would think, maybe that's a good idea. Třeba začnou přemýšlet, no, možná to je dobrý nápad. Okay. Okay, one more question. Last question. Poslední. Who has the best question? Kdo má nejlepší otázku? These children are so peaceful. That's amazing. Tyhle děti jsou tak klidní, to je ohromující. Sometimes. This is a new Vaishnava. I haven't seen him before. To je nový Vaishnava. What's his name? Jak se jmenuje? Narayan. He has a Sika. Who is his father? Mother? Kde je jeho otec? Father is in Govindas now and mother she take care about another child.
Mother is this Mati. Mati. Okay, I've met her already. Okay. But there is also Vishnu. Yeah. This is the brother. Oh, brother of Vishnu, okay. Yesterday I was introduced to Vishnu and we had a very nice exchange without words. But he was very peaceful yesterday when we had a conversation. Okay, last question. Oh, Vishnu is coming. We speak about Vishnu and he appears at the door. Okay. Srila Prabhupada ki jai. Shri Shri Nikai Navadvip Chandra ki jai. Gaura Premanandi. Prabhu ki jai.